Srdce na pravém místě, dobrá vůle a chuť pomoci. To všechno charakterizuje neziskovou organizaci Mise naděje. Před 10 lety ji založili studenti Masarykovy univerzity. Výročí organizace oslavila charitativním slavnostním večerem. Já progres našeho studentského spolku hodnotím na počtu dětí a dospělých, kterým jsme pomohli. A tam vidím jednoznačně obrovský posun nejenom v počtech, ale v kvalitě našich dobročinných projektů, komu a jak pomáháme. Studenti například doučují, hledají dárce kostní dřeně nebo pomáhají seniorům. K projektu se přidávají nejen ti z Masarykovy univerzity, ale i z jiných alma mater. Lidé nemusí být nutně dobrovolníky. Podpořit ji mohou i finančně. Myšlenky a osvětu ohledně práce Mise naděje pomáhají šířit i veřejně známé osobnosti. Začínala jsem s projekty Počítače dětem a díky tomu jsem mohla nabídnout pár počítačů a darovat jim Misi naděje. Darovali jsme je především do dětských domovů. Mise se ale rozhodně zastavit nehodlá. Plány do budoucna jsou jasné. Rádi bychom vybudovali celostátní síť buněk nebo poboček Mise naděje v městech s univerzitou, jelikož ten koncept vysokoškolských studentů, kteří pomáhají ve svém volném čase těm nejpotřebnějším, se nám za těch 10 let velmi dobře osvědčil. Příjemná atmosféra se linula celým večerem. Nechyběl ani doprovodný program, jehož zlatým hřebem byla zpěvačka Monika Bagárová, Promuny TV Eliška Marinská a Nikola Fuchsová.